Ahoj, tady je zase Ero a jak můžete vidět, naše kraví rodinka se zase rozrostla o něco. Ale na dnešek jsem si připravil ultra speciální díl. A jak můžete vidět, tak jsem si to tady trošku vykácel a tady v bedně mám připravený dřevo a jehličí na vánoční stromek. Takže teď se vrhnu do stavby a protože je to taková zdlouhavá a nudná činnost, tak to nejspíš virtuálně urychlím a místo svého nudného komentáře vám pustím nějakou veselou hudbu. Takže ahoj za chvíli. Vidíte, ani to nebolelo a stromek už stojí. Možná jste si všimli, že tam nahoře něco chybí a to je vánoční hvězda. Nevím, jestli se mi teda podaří udělat vánoční hvězdu, ale chtěl jsem tam hodit nějaký glowstone, mám tady glowstone dust. Z toho si vyrobíme dva, tři glowstony, to je docela málo. Takže to vypadá, že si budeme muset skočit do nédru a natěžit si další glowstone. A teď se tady pokusím, no hop, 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 no tak to asi neskáču. Tak si tady budu muset postavit takovou
plošinku z hlíny, doufám, že potom, jak to budu bourat, tak si nezničím ten stůl. Tady bych to mohl. Jo, zkrátíme to. Tak to je jakože nasazený na té špičce. A tak nám to hezky svítí. Au. A skočíme si do toho. Já jak jsem stavil ten strom, tak jsem si nastavil peaceful, aby mě tady nikdo neotravoval. Hlavně to jo, kdyby mi tam do mě přišel creeper a bouchal mě ty. To by mě hodně naštvalo. Ale mě to nevadí, aspoň mě tady nebudu otravovat ti. Au! Ježišmarja, Erole, co zas blbneš, ty jo, furt padáš. Ty jo, já ani nevyskočím nahoru, nebo co? A jo, tady je glowstone dole, tak... Blablá, já si budu muset udělat crafting table. Protože já jsem si zase inteligentně nevzal krumpáč, tak si udělám aspoň nějaký obyčejný dřevěný. Tyčky. No, samozřejmě jsem tak inteligentní, že jsem si špatně spočítal dřevo, tak si musím vyrobit ještě. A no, tak aspoň ten dřevěný, že jo, aby nám ta práce šla trošku od ruky. No, jo, že jsem si zapl ten pisl a vůbec mi to nevadí, protože by mě tady otravovali akorát ti ghosti, ty jo. No ty já vůbec nemám náladu. A protože já jsem se vlastně rozhodl, tady to zavazí akorát. Proč jsem se rozhodl, že udělám takový vánoční speciál tak brzo? Protože dneska je čtvrtek a zítra jako správný vysokoškolák do školy nejdu. A my jsme teď měli zápočtový týden, takže já jsem dneska pobíhal po škole, sbíral zápočty. S tomu samozřejmě předcházelo několik probdělých nocí. Tak. A teďka už mám všechno, no všechno, co můžu mít za sebou, už mám za sebou. Zatím úspěšně, takže to jsem rád. A no tohle, co jsem chtěl, já zase nevím, co jsem chtěl říct, no teďka před Vánocema by měl být update 1.4.6, to je takový menší, v lednu potom vyjde nějaký velký update, ale do těch Vánoc by měl být ještě jeden a tam by měl být právě ohňostroje, takže jsem si říkal, že bych udělal mezi Vánocema a Silvestrem asi nejspíš. Udělal druhý speciál a v kreativu udělal nějaký úplně masivní ohňostroj a natočil z toho video. Což by mohlo být docela zajímavý, si myslím. Ale musím se nejdřív s tím ohňostrojem naučit dělat. No, tak hlavně to musí nejdřív být. No, tak si konečně děláme ty glowstone. Uuu, 14 mod. S tím se dá něco udělat. Sice to nebude jakože hvězda, bude to taková kostka, ale myslím, že by to mohlo vypadat hezky. Já vždycky něco udělám, tyhle nepřemýšlím to, ale potom musím se rozkopávat, překopávat, ještě tady tuhle kostku pryč. Tak já myslím, že to vypadá hezky, ne? Jako tak, vypadá to tak stromovitě a nahoře to svítí. Myslím, že nic lepšího už nevymyslím, ale mohl bych to nějak ozdobit, že jo? Co to tady dělá ta slepice? Už? Tak máme slepici domácí. A já jsem tady měl... Ježiš, kde mám? Jo, tady mám redstone. A říkal jsem si, že bych si to ozdobil redstone torčkama, takže si uděláme, no, tyčky, možná jsem trošku přehnal s těma tyčkama, ale tak. V Minecraftu není ničeho nikdy dost a všechno se vyplatí schovávat do zásoby, protože nikdy nevíte, kdy se vám to bude hodit. Už jsem taky říkal, co budu dělat s tolik kobelstovou, mám tady pět plný truhy kobelstovou, co s tím budu dělat, tak jsem to všechno vyházel samozřejmě. A pak jsem se rozhodl, že si postavím hradby kolem města a co mi chybělo kobelstovou, tak jdem na to. Co je? Ne, ne, ne.
Oni na to nejdu dát, teď to mi počkej. I ty, tak co s tím budu dělat? Co takhle to vypadá tak obyčejně? Mohl bych si tam dát nějakou barevnou vlnu třeba? Nebo ty svítící dýmy, že bych si tam dal? No, nevím. Něco do té doby do příště vymyslím a příště to snad budu mít ozdobený, takže zatím ahoj a mějte se hezky.